Příběh Josefa Siligara je hlavně příběh přesvědčeného demokrata. On pochází z chudé rodiny v okolí Liberce, on se sám vzdělával a proto se stal vlastně vedoucím německé sociální demokracie v českých zemích. On vždycky ve všech fázích politického působení zvolil demokratickou cestu. Buď v otázce, jestli Sudety mají být součástí Československé republiky, nebo i v otázce, jestli strana sociálně demokratická má mít radikálnější zaměření, tedy v konfliktu s komunisty. Josef Siligar byl vždycky silným demokratem. V německém sociálně demokratickém tisku Freiheit z roku 1924 je hezký článek, jak instalovali pomník na hrobě Josefa Siligara. A tam už píšou, že vlastně se sami považují za Siligarovou obci. A jak po válce odsunutí sudeto němečtí sociální demokraty zase se zhromáždili a zakládali organizace, právě se jmenovali Siligarova obec, Siligergemeinde. Organizace, která se vždycky starala o své členy, příslušníky německé sociální demokracie, která právě dělala i politiku pro uprchlíky, vyhnanci v Německu, a která dodneska funguje a uspořádá semináři, má dobré vztahy právě do Česká, řeší různé společné projekty s dalšími českými partnery a je stále aktivní a stále právě nese v sobě jméno Josefa Siligara. Stojíme před domem, v kterém bydlel Emil Strauss. Emil Strauss byl jedním z autorů biografie o Siligarovi, Josef Siligar, obraz života. Emil Strauss byl sociální demokrat, byl historik, byl redaktor sociálně demokratického tisku a on vlastně neimigroval před nacisty, neuprchl před nacisty, a proto ho deportovali a zavraždili v Osvětimi. Druhým autorem knihy byl Josef Hofbauer, také redaktor sociálně demokratického tisku, spisovatelem, a vydal různé knihy, které byly docela významné. Například napsal knihu Pochod do chaosu, což byl v Rakousku nejvýznamnější pacifistická kniha mezi válkami.